Koupili jste si někdy sběratelskou edici nějaké hry? Ať už kvůli sošce, speciálnímu obsahu, mapce, přívěšku nebo cokoliv jinému? Kolik jste za ní dali? 2000? 3? A co si zaplatit ještě o něco více? Dnes si ukážeme top 5 nejdražších sběratelských edicí. Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce výkonných herních notebooků Lenovo Legion. Páté místo, Resident Evil 6 Limited Edition. Začínáme zlehka, takže pokud chcete pořádnou limitovanou edici hry s koženou bundou, kterou nosí Leon, máte jedinečnou možnost. Tedy spíše jste měli, a to taktéž jenom na pár místech. Ale pokud jste si opravdu zaplatili něco málo kolem 28 700 korun nebo 1116 eur, tak jste dostali prostě jenom hru a koženou bundu. Vážně? Jako jo, kožený bundy jsou vcelku drahý, ale tak moc? Čtvrté místo, Uncharted 2 Fortune Hunter Edition. Tato edice se nedala přímo koupit, ale museli jste ji vyhrát. A kde jsou výherci, jsou i prodejci. A na místo přichází eBay. A dostali jste samozřejmě hru, artbook a taktéž repliku dýky přímo ze hry. A za kolik že se dá koupit? No, bylo by to asi i levnější. Ale právě v tuto chvíli jsem na eBay našel pouze jednu poslední celou edici. Jinak se dá dýka koupit i samostatně. Pokud ale chcete všechno, musíte zaplatit 162 400 korun plus 2,5 tisíce za dovoz. Jinak řečeno, přibližně 6400 eur zaokrouhleně. Třetí místo, Grid 2 Mono Edition. Závodní hry jsou pro lidi, kteří rádi závodí, ne? Tak proč si rovnou nepořídit speciální edici, ve které dostanete závodní oblečení, helmu, samozřejmě PlayStation 3 a hru? Jo, a zmínili jsme závodní auto? Protože pokud ne, tak vám již nejspíše došlo, že tvoří většinu celkové ceny této edice. A nakolik že vás to vlastně vyjde? Ani na moc ne. Jenom něco málo kolem 3 970 000 korun nebo 155 000 eur. Nic velkýho. Druhé místo, Dying Light, My Apocalypse Edition. To je vám ale určitě pořád ještě málo. Chcete toho víc? Co takhle mít svůj obličej ve hře, dostat sochu zombí v lidské velikosti, 4 kopie hry, brýle na noční vidění, plus plenky z nějakého důvodu, dvoje sluchátka od Razeru, trénink parkouru, cestu do studia Techland, party se členy, plus hra s vývojáři, kterou vždy vyhrajete a nakonec váš vlastní kryt proti zombím, který vám postaví společnost Tiger Lock Cabins. OK, to už je snad všechno a z účtu vám zmizí jenom 7 105 814 korun nebo 276 360 eur. První místo, Saints Row 4 Super Dangerous Wad Wad Edition. Pořád málo? Vážně? Co takhle Saints Row 4? Let do vesmíru, replika dubstep zbraně, akce, ve které si vyzkoušíte zachraňování rukojmích, jednodenní trénink špionů, plastická operace, 7 nocí v nejdražším pokoji hotelu Burj Al Arab v Dubaji, týden pro dva v hotelu Jefferson ve Washingtonu, samozřejmě vás do obou dopraví letem v první třídě a až přijedete domů, bude na vás čekat nové Lamborghini Gallardo a ještě nová Toyota Prius a pár dalších věcí, které na to už ani nebudeme jmenovat. Tak jim dejte jenom svých 22 021 200 korun nebo 858 530 euro a je to vaše. My vám děkujeme, že jste se na toto video podívali a doufáme, že se vám líbilo, protože pokud ano, budeme rádi, když nám dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat.